Tady s Karlem máme pro vás dvoj prezentaci. Navazujeme na GDPR, navazujeme na Nikolu, navazujeme na Aničku, tak aby jsme vám ukázali i jiné možnosti. Celý dopoledne se bavíte o CRM, celý dopoledne se bavíte o zákaznících a o tom, co o nich můžete zjistit. A my pro vás máme ukázku toho, co vám CRM a všechny tyhle ty nové technologie dovolí, jaký jsou hranice těch technologií a ukážeme vám živou ukázku toho, na co to už dneska můžete využít legálně. A co se s tím dá dělat, jo? My tvrdíme, nebo každý, s kým se bavíme, tak nám říká, hele, my známe svýho zákazníka, víme, kdo to je, víme, co dělá a tak dále. My úplně si nejsme jistí tím, jestli máte jejich data, jak s nima pracujete, jestli jste je schopni nějak kombinovat. A tohle to všechno my nějak řešíme, řešíte to i vy. Já se možná zeptám, kdo z vás řeší generační rozdíly mezi zákazníkama vzhledem k vašemu biznesu? Porovnáváte jednotlivý uživatelský přístupy? Viděl jsem 3 ruce. 4, 5, 6, 6 dvakrát jsem viděl. Je to strašně zajímavý. Generace Z se chová úplně jinak, generace Baby Boomer se chová úplně jinak a i my si to uvědomujeme z pohledu implementátora, ale on ten přístup zákazníkovi je úplně pekelný. Anička říkala, že po druhý prostě odešla a nekoupila. Já možná bych odešel i hned, protože nemám rád, když někdy musím čekat. A tohle to je ohromná síla. My se běžně potkáváme s nějakým scénářem, jak se zákazník chová. Jeden dělá tohleto, má 7 kroků od toho, že ho něco zajímá, že přijde na prodejnu a nakoupí. Druhý udělá úplně něco jiného. Je to komplikovanější a je to retail, je to online, je to offline, je to spousta jiných věcí. A v podstatě nikdo toho není schopen podchytit úplně kompletně. My se potkáme tady s tím, že všichni používají nějaký technologie, jejich hromada. A zase dám jako příklad ze života. Každý z těch vás zákazníků používá zhruba 20 až 30 nástrojů na zákaznický data. Ani o tom možná nevíte, protože je tady Facebook, protože je tady CRM, protože je tady ERP. Je to velká sranda pro nás. A my tvrdíme, že zákaznický data by měly být CRM. Takhle to může vypadat. A s tím můžete dělat spousty různých marketingových aktivit. A já hned navážu na Karla a my tady máme něco, a to je to ta vrchní část, kdy říkáme, my se snažíme z anonymního zákazníka dělat toho identifikovaného na onlineu. Dělá to Aconver, dělá to spousta z nás. V nějaký moment prostě jsme schopní Aničku Duvkovou, když na onlineu bude něco dělat, odchytnout a říct, to je Anička Duvková. A od té doby si ji pamatujeme a víme, že přijde na web a víme, že tam strávila 23 vteřin a jsem schopen vyvolat někoho, kdo telefonem udělá něco takového. Jo, to znamená, tady s dovolením jsem si vzal Petra Cikána a ostatní. Vidíte, že v tom CRM jste skutečně schopný chytnout, co se tam děje, jak dlouho se to děje, že to není Google Analytics, který jsou anonymní, ale na onlineu umíme tohleto. A já navážu a umíme to do detailu. To znamená, když toho zákazníka bohužel něco zajímá, tak já jsem schopen vidět, co ho zajímá a nějak s tím pracovat a říct obchodníkovi, hele, on už je tam dlouho, zavolej mu, protože asi o to má zájem. Teď je otázka, jak s tím naložíte, jestli toho člověka nevyděsíte, že už ho vás nikdy nenakoupí. A Karel vám ukáže, že tohle se dá dělat i v tom fyzickém světě. Dneska si toho nevšímáte možná na letištích, ale tohle už se reálně děje. A my vám ukážeme, co všechno s tím se dá dělat. Děkuji za slovo. Až vznikne knížka Umění prodeje, tak tam určitě bude vytesáno Poznej svýho zákazníka. Je určitě asi pro všechny z vás je samozřejmostí, že dokážete poznat lidi na svém webu, dokážete je tresovat, dokážete poslat reklamu za někým, kdo si prohlíží konkrétní výrobek, aby se mu dodatečně jako zobrazovala. A někde zatím je CRM, kde se tyhle ty digitální data ukládají. To, co já vám chci ukázat, je řešení, které může jít dál a může trackovat ten fyzický svět a vlastně ve finále potom tom CRM ty dva světy propojit. Žádný z vašich zákazníků asi nechce být anonymní masa a chce být jako opečován, jednoznačně identifikován, být pro vás unikátní. A tohle to může být těžký udělat. Když existoval nějaký hokynář v ulici, tak to CRM a informace měl v hlavě, věděl, že přišla paní Nováková, že obvykle kupuje tyhle 4 výrobky a že má 2 děti a jedno z nich si rozbilo koleno. To ale už teď jako bez nějakých strojů a systémů jako nezjistíte, protože se to nedá zvládnout finančně a lidskou silou.
Chci vám ukazovat řešení, které je postavené na umělé inteligenci. O tom čtete určitě v různých novinách a viděli jste spousta informací. Je to systém, který vlastně zpracovává video třeba z vašich security IP kamer a identifikuje tam obličeje a rozpoznává je. Umělá inteligence je vlastně simulace počítače, chování a myšlení člověka. Ználi si představíte, že vy jste schopni rozpoznat, že na pódiu stojí muž, že mu je přibližně 50 třeba, že má vousy a tak dále, tak úplně stejným způsobem je schopná ta umělá inteligence zpracovávat ten obraz. Dostanete, tohle je z filmu, který se jmenuje, jsem Lovci zločinců nebo něco takového, kde prostě je propracovaná umělá inteligence, která identifikuje lidi. Já vám zkusím ukázat, jak to v reálu vypadá. Možná už jste to zahlídli u vchodu. Tak. To, co tady je velmi hloupá USB kamera, která stojí asi 300 korun a velmi chytrá umělá inteligence, která prostě toho člověka identifikuje, pozná, že to je muž, pozná, že má nějaký, já ještě zkusím tady na některé figuranty jako namířit. Pozná, že to je muž, že má nějakou náladu, že má odhadem nějaký věk a tak dále. Tak tohle je to jádro, které za tím systémem je a na kterém je to všechno postavené. Dobře, takže máme technologii. Tak já se snažím sestřelit tu technologii, aby teď nefungovala, ale drží se zuby nechty. Tak. Takže je to umělá inteligence, nechtěla odejít. Uvědomila si sebe sama. Co s tím můžeme dělat? Když už ty data... Tak, teď to se mnou nemluví vůbec. Tak. Jestliže jsem schopen zpracovávat obraz, tak velmi jednoduše se můžu dozvědět o tom, že přichází do pobočky kamenné, do vaší prodejny či nějaké pobočky, někdo přichází. Můžete identifikovat, že to je muž nebo žena, že má pravděpodobně nějaký věk, občanku to nevidí, odhaduje to podle toho, jak prostě máte geneticky uspořádan obličej a nakolik vypadáte teda, dokáže říct, že má vousy, náušnice, rtěnku, brýle. Když toho člověka zachytíte, dokážete mu přiřadit i unikátní IDčko, to znamená, dokážete zjistit, jestli ten člověk vám chodí opakovaně, kudy se na té prodejně pohybuje, kdy odešel, jestli byl v průměru spokojen či nespokojen, jestli nestál dlouhou frontu, jestli obsluha byla tak nepříjemná, že on se u reklamace mračil a tak dále. Dokážete, když půjdete dál, dokážete logovat jeho historii, jeho transakcí a tudíž prostě dokážete zjistit, že to je VIP klient, který tady něco utratil. Stejně tak, jako můžete mít VIP seznamy, můžete mít i blacklisty a jiné seznamy. Dokážete mít seznam svých zaměstnanců, to znamená, potřebujete-li přesně vědět, jestli na vaši pobočku chodí, kolik tam chodí přesně zákazníků, aniž byste počítali i zaměstnance, kteří vychází a odchází a přichází kouřit, tak to dokážete vlastně tím systémem taky zajistit. Tak. Když mám tyhle věci, tak si můžu dělat, když mám tyhle ty technologie, tak si můžu dělat několik věcí. Když se vyrábí reklama, tak se většinou cílí na nějakou cílovou skupinu a asi každý, kdo dá peníze do reklamy, touží, aby ta reklama zafungovala. To znamená, je důležité vědět, kdo se kouká a podle toho pouštět reklamu. Asi jiná reklama bude pro ženy, jinou reklamou oslovíte mého 12-letého syna. Může pro vás být zajímavé nějaké alertování a upozorňování na to, že někdo vešel do prodejny, že to je čtvrtá návštěva tento týden, že přichází VIP zákazník s nějakou historií. A samozřejmě na konci můžete strčit tyhle všechny data do vašeho reportingu, do vašeho BI a podívat se na to, jak vypadají příchody lidí na prodejny, jestli tam chodí častěji muži nebo ženy, jak vypadá věková struktura. Podle toho můžete měnit jako své chování, výstavu a tak dále. Tak, já bych vám teďkon chtěl ukázat kontextovou reklamu, to znamená řešení.
potřebuji dvě ruce, jak to pustil. Řešení, které je postavené na tom, že se dívá, kdo se dívá a podle toho vysílá nějakou reklamu. Takže teď ta kamera chytá mě, dělá si čárky, jak dlouho se dívám na tu obrazovku a podle toho jako se rozhodla pustit nějakou reklamu. Zjevně ten systém nevidí do mé peněženky, takže mi nabízí nějaké Lamborghini, ale jako muže mě pozná. Tak když zkusím... Tak zkusím ještě mířit na někoho jiného, trošku poslepu, ale doufám, že se chytnu. Abych vám ukázal, potřebuji ani... Tak, už jsem to rozbil. Aničko, můžete prosím vás přijít blíž, protože ta kamera má krátký kabel. Tak, děkuju. Tak, už mi naskakuje reklama pro mladé ženy. Asi naši designéři se rozhodli, že prostě mladé ženy milují drony. Nicméně vidíte, že ten content se změnil, že to počítání, které se tam objevilo, bylo jiné. To znamená, máte-li nějaký digitální displej, zobrazujete-li nějakou reklamu, možná stojí za to nevyhazovat peníze z okna, ale ukazovat tu reklamu těm, koho by mohli zajímat. Když to dovedete do toho, může to být anonymní, ale můžete jít konkrétně. Zase použiju příklad mého syna, miluje Lego Ninjago, jestli stráví více jak 10 minut v dráčiku, v koutku Lego Ninjago, tak příště, když půjde kolem vitríny, tak prostě naskočí reklama přímo pro něj. Tak, já se přepnu zpátky do prezentace. Tak. Tohle je ukázka nějakého alertování. Prodáváte-li například velké drahé celky, potřebujete obsloužit každého zákazníka osobně, může pro vaši obsluhu být zajímavé, že někde ve druhém patře v koutě někdo stojí 5 minut a nikdo si ho nevšímá, nebo že naopak přichází nějaký člověk z historií a můžete dát obsluze informace, aby podle toho mohli reagovat a uzavřít obchodní případ nebo věnovat se zákazníkovi. Tohle je poslední ukázka, která ukazuje vlastně, že vám ten systém, kromě toho, že může vysílat kontextovou reklamu nebo alertovat obsluhu, tak vám sbírá data o vašich zákaznících na pobočkách. Tady vidíte pohled na jeden den v prodejně s dámským prádlem. Vidíte tam příchozí rozdělené podle pohlaví, vidíte tam věkovou strukturu, vidíte tam rozdělení na nějaké skupiny zaměstnanců, a můžete se prostě dívat na ty data. Já tady mám dvě oblíbenkyně. Tady vidíte, že maminky vzaly nějaké dvě desetileté holčičky do prodejny. Vidíte, že každá šla zvlášť a kromě toho vidíte, že je to tam moc nebavilo. Jo, úplně vpravo vidíte emoci a prostě nenadchlo je to. Asi není divu, jako to příliš brzo. Tak. To, co jsme vám ukazovali, je pohled digitálního světa, kdy můžete mít digitální cookies a můžete sledovat chování vašeho zákazníka na webu a podle toho reagovat a být úspěšnější v prodeji. A ta druhá půlka byla o fyzickém světě, kdy máte fyzické cookies a můžete trasovat chování na prodejnách, na pobočkách. A tohle všechno, když spojíte do CRM, tak máte skutečně 360 pohled na zákazníky. Děkuju. Tak já bych teďko udělala alternativní závěr z té mé návštěvy v tom obchodě, kde jsem byla. Jo. Představte si, že já na tu prodejnu přijdu po druhý. Ještě nedej bože, mám jejich věrnostní kartičku. A za mnou přijde prostě prodavačka a řekne, dobrý den, paní Duvková, co zháníte? Jo, a ona bude vědět, že za mnou má jít, protože jsem zákazník, protože už tam jsem po druhý, protože jsem tam strávila nějaký čas na nějaký trase ABC, takže mě zajímal asi nějaký segment. A já odejdu jako spokojený zákazník. Ten konec, který byl předtím, tak při představě, že mají tuhle tu technologii, tak já jsem tam byla dvakrát, tržba nula a odešla jsem naštvaná. Jo? Vnímáte ten rozdíl v tom, co to může přinést v těch, v
těch velkých datech, v tom, že získáváte další informace o těch zákaznících. Pardon, panové, já vás tam tak grilluju nahoře zbytečně, ale vidíte to zatím, ten potenciál? To je to, co je za tou hranicí toho CRM, nebo na hraně, nebo před hranou, já nevím, teďko trošku jako tady vidím trošku smutný pohled, ale je to prostě něco, co my vám chceme ukázat, jako ten trend, kam až to můžete posunout, to, že máte databázi zákazníků, super, a to, že s ní nějak pracujete a využijete něco takového, pecka. Pánové, vám moc děkuju, pokud ještě k tomu chcete něco říct, jo, máme tady dotazy. Ještě dotazy teda. Jak moc je toto řešení limitováno nařízením GDPR? Proto jsem se ptala Petra, jestli nám tady zůstává. Co když nechci, abyste o mě ty záznamy z kamer vyhodnocovali? Máte tam mikrofon, pánové. Já jsem na poslední konferenci měl takovou plišovou kostku, že bych to potom člověku vždycky hodil, když se takhle zeptá. Protože je to ošemetná otázka. Nicméně, co se týče GDPR a vůbec použitelnosti toho, co jsme vám ukazovali, tak my, pokud od vás nemáme souhlas k tomu, aby jsme spojili zákaznický data s vaším obličejem, tak v podstatě nemáme na nic nárok. To je jedna část. Druhá část je, my neřešíme váš obličej, my řešíme biometrický ID, což jsou miliony bodů, který ta umělá inteligence jako taková spojuje. A my nikdy nikam neuložíme vaší fotografii a jenom si vlastně otiskneme to IDčko a pak už se k tomu takhle chováme. Řešíme scénář, kdy kavárny chtějí svým klientům nabídnout to, že když přijdete, tak víme, že si dáváte latte bez kofeinu, takže v momentě, kdy se objevíte ve dveřích, tak už rovnou vaříme latte bez kofeinu, ale musí tam dojít k tomu souhlasu jako takovému. Takže to je jedna část. A ta druhá část, jak Anička říkala, když nechcete, aby jsme vás vyhodnocovali, nebo aby jsme vás natáčeli a tak dále, tak tam byly na dveřích všechny ty upozornění, které jsme dávali kontextově záměrně, abyste o tom věděli, že tohleto se děje. Musíme k tomu mít nějaký vědomý důvod do momentu, dokud nejsme anonymní úplně. To znamená, dokud se držíme v IDčkách, tak jsme ještě na hraně toho, že to je všechno legální. Děkuji, já vidím, že Petru z toho bolí hlava, tak toto téma raději opustíme. Pokud byste náhodou někdo byl hladový, už se podává oběd, ještě tady máme nějaké otázky, takže ještě si je zodpovíme, ale pokud byste chtěli, tak se můžete odpojit. Pánové, jestli si můžete přečíst tu druhou otázku. Kolik to stojí? Závisí to na tom, jak jste úspěšní, kolik máte zákazníků na pobočce, kolika kamery a jak intenzivně snímáme. Cena je měsíčně od 100 korun po 1000 koruny. Dobrý den, Petr Vouplakal. Chci se zeptat, dalo by se to použít místo biometrického podpisu? To znamená vizionářský scénář. Dám obchodníkovi do ruky tablet, který má kameru, a místo, aby mu to obchodník podepisoval, tak ho to jenom otočí na obchodníka, cvak, udělá mu to nějakou biometrickou identitu a tím si identifikuju, že to jednání bylo s obchodníkem. Záleží na tom, jak moc to chcete závazně. Ten systém má přesnost kolem 97%, to znamená, může se stát, že toho konkrétního člověka neidentifikuje přesně a tudíž jako, to může být jako indikativní, můžete nabízet jako nějaké předpřipravené věci, ale asi jako podpis to použít nejde. Tam jde spíš o to spojení potom toho otisku, čili verifikace, jako teď jsem si to vyfotil a potom následně při nějakém sporu, jestli tam je teda... Jo. Rozumím. Málo. Nejsem právník, takže nevím, jak moc je to jako validní. Já to vnímám, že to je marketingový tool, který nemá 100% přesnost a určitě kamery a systémy, které vás snímají na letištích či v jiných prostorách, jsou prostě na to připravený a přesnější a dražší teda taky. Děkuji. Já ještě přečtu technologie. Další otázku, jako do AI technologie, vaše řešení využívá, jak s napojením na CRM, co je pojítko? Za tím systémem je cloudová služba společnosti Microsoft, která se jmenuje Cognitive Services a to je vlastně ta umělá inteligence, kterou využíváme a která nám vrací ty údaje o vás nebo o těch snímaných zákaznících. A jak je to s napojením na CRM-ko? Já jenom na to odpovím, v momentě, kdy v CRM-ku máte údaje, fotografii, která je akceptovaná tím klientem, tak my máme i face recognition nástroj, že porovnáváme tu fotografii, nebo ten obraz, který mi bere kamera, s tím, co máme v CRM-ku. A jedno, jestli to bude profil na Facebooku nebo něco, s čím ten uživatel nám dal souhlas. Takže to je ta další část. Tak a poslední dotaz, je možné využít to pro docházkový systém? Víceméně už to bylo i trochu řečeno. Do určité míry. Tak
jako je to... Já si myslím, že tady bude problém s tím docházkovým systémem v tom, že dneska hodně používáte takové ty věci, jak jsou na klikání těch prstů, že, jo? Že se to přepočítá do nějaké číselné řady. A tam nám úřad říkal, že to se nejedná o zpracování citlivých osobních údajů, respektive, že se nejedná o zpracování biometrického údajů ve smyslu otisku. Ale teďka nedávno, asi měsíc zpátky, se úřad vyjádřil, že od GDPR od května se i na tenhle systém bude dívat jako na zpracování biometrických osobních údajů, i to, že tam máte ten otisk. A jak všichni asi víte, tak citlivé osobní údaje v zaměstnaneckých vztazích jde zpracovávat jenom na základě výslovného souhlasu. A jak asi víte, tak zaměstnanci nikdy nedávají dobrovolný souhlas. To znamená, že všechny tady tyhle systémy nám udělají trošičku paniku od května dál a myslím si, že tohle bude ještě trošičku jako problematičtější právě díky tomu výkladu toho úřadu v tady tom. Já bych řekl, jako z mýho pohledu dá se to použít jako docházkový systém, stejně jako jsou docházkový systémy postavený na čtečkách prstů, ale samozřejmě to přináší z GDPR stejnou kategorii problémů. Tak, já bych to tady s dovolením uzavřela.